Pět vteřin zbývá do konce trestu Juriho Repeho. A ten už je na ledě, ale na druhé straně Jakub Kotala. Vypálil, nic nevymýšlel a překonává Miroslava Hanuljaka těsně po první přesilové hře. Burger, drtina a jeho rána ustřelila teď Hůl a je to gol. Jiří Burger využil tlaku před Havířovskou bránou a toho zmatku, který měl Marek Laco. Kladno vyrovnává. Petr Ton a uniká sám. Petr Ton teď natlačil Marka Laca po nedovoleném zákroku Karola Koríma. Petr Ton se právě rozjíždí na Marka Laca. Petr Ton a Marek Laco, výborně. Petr Ton, backendový blafák. Škoda teď pro Kladno, že ta nahrávka Ladislava Zikmunda šla pouze na brusle Jakuba Strnada, ale na druhé straně vyrovnává na 2-2 Daniel Štumf. Dost dlouhý čas na to, aby Havířov se o vyrovnání pokusil. No a Marcel Petrán vyrovnává na 3-3. Štumf dělá si prostor a nakonec i rozhoduje toto utkání, takže Daniel Štumf po druhé v dnešním utkání je zapsán v listině střelců. Havířov dnes bere 2 body za výhru v prodloužení.